Já vás zdravím, přátelé drazí. Už jsem dlouho nenahrávala. Mám velkou pauzu. Ale to se tak někdy stane. Člověk potřebuje vstoupit dovnitř. Někdy na delší dobu, aby mohl zase vystoupit ven. Ale teď to je důležité. Čeká nás svatomichálské období. Svátek svatého Michala a následující období, to je velká síla. Přináší světlo, jak jinak se ode mě dovíte. Přináší světlo do tohohle počínajícího období a času stmívání. A začíná klíčit světlo duše. Archanděl Michael bývá označován jako ten, kdo je jako Bůh. Velká síla. Já vám řeknu jednu takovou michaelskou pohádku. Třeba ji můžete převyprávět svými slovy i dětem. V jedné podzimní noci, kdy listí šustilo, v chladném větru se na obzoru zjevil drak. Drak zla. Jeho temné šupiny pohlcovaly světlo a jeho hrozivý hlas potřásal zemí. Vesničané se schovali. Strach z té jeho mocné přítomnosti byl zničující. A v tu chvíli archanděl Michael v majestátní božské kráse sestoupil z nebes se svým světelným mečem, který si ukoval ze srpnových létavic, a se štítem, který byl nezničitelný. Byl to štít lásky. Archanděl Michael věděl, že zlo nemůže zničit, ale může ho zkrotit. Může zkrotit toho draka, aby mohl otevřít cestu ke klidu všem. A když se drak blížil se svým hrozivým řvem, archanděl Michael se postavil na úpatí kopce, pozdvihl meč a štít a řekl: nebojuješ s nepřítelem, ale s vlastní bolestí, která tě uvěznila v temnotě. Každý z nás nese břemeno bolesti a strachu. Ty máš sílu a toužíš pomoci. Každá síla chce mít moc vládnout. Jenomže pravá síla není v ničení. A moc bez moudrosti a lásky je čirým zlem. Zamířil meč do drakova srdce. Jak jeho slova plynula, drak se postupně proměňoval a klesal k nohám Michaela. A jeho šupiny začaly najednou zářit. A místo hrozivého tvora se před vesničany zjevil nádherný dráček, lehký jako vánek. Lidé vyšli ze svých skrýší a místo strachu cítili úžas a vděčnost. A tak se podzimní svátek stal oslavou nejenom plodů a darů země, ale i téhle transformační síly lásky a moudrosti.
Michal věděl, že tyhle síly jsou tím, co nás spojuje, co nám pomáhá, co dává odvahu čelit i těm nejtěžším zkouškám. Michal je miláčkem Boha. Jeho pravá ruka. A je znám jako ten, kdo přemohl draka. Velká zpráva pro současný svět od věků. Konec pohádky. Archanděl Michal je podobně jako svatý Václav, který stojí v našem kalendáři hned vedle sebe. Je odvážný. Musí a musel být pořádně odvážný, aby se pustil do boje s drakem. Ale to není bezhlavá odvaha. To je odvaha s jasnou myslí, moudrostí, s čistým štítem, srdcem a s hlubokou důvěrou božské síly. Najednou je všechno jasné. Ten obraz pro náš současný život jakoby sděloval. Je-li vám takto jasné vaše rozhodnutí, vaše konání, pak není Boha, aby se nenaplnil. Michal šel do boje s mečem. To je právě ten symbol moudrosti a té jasné mysli. S mečem, který si ukoval ze srpnových létavic, a jeho štítem byla láska, prostě čistý štít. A drak je obrazem zla, které zkrotil, nezabil, nezničil ho jednou provždy, protože to možné není. To je taky vzkaz archanděla Michaela. Zlo nejde zničit. Je tady. Je na zemi. Je nad zemí. Je všude. Zlo se rodí z bezuzné touhy pomoci, bez lásky a moudrosti. A dokonce je v té větě, v tom slově po moci obsažena touha pomoci. Možná každé zlo touží, aby mu bylo pomoženo. Protože je to jenom bolest nositelů zla, která je uvrhla do temnoty. A není možné je zničit. Ale je možné ho ovládnout, transformovat, zkrotit, nenechat mu vládnout. Žádnému zlu, ani kolem sebe, ani v sobě. To je poselství Michaelovo. Ne soudit, kritizovat, nadávat, ale sednout, obrazně řečeno, na koně, vzít si štít a meč a vyrazit na cestu. Tím štítem jsou naše cnosti a meč jsou naše myšlenky. Michaelovo poselství by se dalo shrnout do tří krátkých vět. Žádejte o pomoc a ochranu. Je slyšena. Vyslyšena hned, bez pauzy, skoro dřív, než myšlenku dokončíte. Důvěřujte, že se tak děje. Hluboká oddanost. A vědomě v sobě posilujte ctnosti, lásky a moudrosti. Moudrost není totéž co chytrost.
Moudrost není ani sbírka vědomostí a nemá nic společného ani s IQ. Moudrost je láska k poznání. A není to ani nějaká bezduchá nebo nepromyšlená, nejasná tendence jednat impulzivně, někdy se tomu říká intuitivně. Ne. Je to jasná mysl a láska k poznání. A láska je oddanost té moudrosti, ne chytrosti, vychytralosti, sbírce informací. A láska a moudrost jsou živé duchovní síly, bez kterých bychom nemohli ani žít, ani být. Rudolf Steiner o tom píše krásně v knize, jak člověku pomáhá, jak na člověka působí duchovní bytosti. Bez lásky bychom skameněli, ale žili možná nesmrtelně. A bez moudrosti bychom se rozplynuli, roztekli do ničeho. A možná tak existovali taky na věky. Láska a moudrost jsou živé bytosti, které se vlastně spolu dohodly, že takhle budou člověku pomáhat. A všechny lidské bytosti jsou těmito silami utvářeny. Všichni jste jimi dotčeni, všichni je máte v sobě. Takže není se čeho bát. Jenom je potřeba, to ode mě znáte, to v životě udělat. Celý vesmír máte v řasách. Stačí mrknout a víte. A archanděl Michael s vládnoucím žezlem v ruce v tomhle období a k tomu anděl strážný ve vaší duši, co víc potřebujete? Jenom mrknout na to, na co myslíte. A dostanete všechny odpovědi na všechny otázky. A teď, když příroda uvadá a ta vnější krása padá k zemi, slunce hřeje méně a méně, kam se podělo to teplo, světlo, nesmysl. Jenom na moudrost světa, kosmického vědomí, přírody, připomíná tenhle fyzikální zákon. Nic nemizí, ale proměňuje se. A nepochybně všichni víte, že podzim je probouzení vnitřního slunce. Že vnější slavnoucí slunce otevírá prostor k záření toho vnitřního. A k tomu jsou podzim a zima úžasnou příležitostí. A právě archanděl Michael je člověku obrovským darem v tomhle podzimním fyzickém uvadání. Je pomocníkem v tom uvádění do proudu duchovních sil, do moudrosti a krásy světa vnitřního. Tam je možné hodně poznat. Z psychologického hlediska právě drak představuje je symbolem těch prastarých archaických instinktů, jako jsou pudy nebo nějaké neskrocené vášně, negativní pocity, životní stavy, pocity viny, nedostatečnosti. A ty ovládají člověka z nevědomí. To je ten vnitřní drak. Nedají se zničit ani zabít, ale je možné je zkrotit. Z
znáte to taky z různých legend a příběhů, například svatá Marta skrotila toho ďábla modlitbou. To je ta pomoc duchovních sil. Nebo příběh svatého Prokopa, který zapřáhl čerta do pluhu. A to jsou obrazy. Ale v praktickém životě to znamená, že takovým skrocením, což není nic jiného než uvědomění si, přiznání si sám sobě, se uvolňuje obrovská tvořivá a léčivá energie. A v opačném případě, když to člověk nedovolí přiznat, tak je to destruktivní, ničivé. Ale zůstává ta neskrocená vášeň a narůstá, může být víc a víc intenzivnější touha vládnout zlem. No a jak to udělat v praktickém životě? No tak ideální jsou meditace, chvilky klidu v přírodě nebo i doma. Stačí v mysli jenom připustit, že se ocitáte v proudu ochrany a duchovních sil. A je dobré si každou chvilku připomínat, že vaše myšlenky jsou přijímány, jsou to ty meče. Tak jaké jsou? Co vysíláte do světa, do kosmického vědomí? Proto je důležité věnovat pozornost tomu, na co myslíte, co říkáte a samozřejmě tomu, co děláte. A pak žádat o pomoc a ochranu a vyslovit vděčnost. Ocitáme se v období svatomichálském. Ty podzimní svátky až do Vánoc, až do zimního slunovratu, až do vlastně zrození světla štědrého dne, jsou tři takové významné. A svátek svatého Michala je tím prvním. V listopadu to bude svatý Martin a v prosinci Mikuláš. A každý souvisí s jednou životní oblastí člověka. Období svatomichálské a poselství archanděla Michaela souvisí právě s naší vůli. Vůlí pro dobro. A s tou oblastí myšlení. Všechny tři bytosti a svátky souvisí s naší vůlí a rozhodnutím pro dobré. A archanděl Michael souvisí s tou myšlenkou, myslí, je to ten meč. No a tak my se právě teď ocitáme v tom období svatomichaelském, kdy ta jedna časová osa světla se naklání ke kratšímu dni a druhá k delší noci. Na jaře je tomu obrácení. A už tahle skutečnost je obrazem toho, že ta energie podzimu a jara je zcela odlišná. Byť samotné dny rovnodennosti naopak bývají velmi podobné. A stejně tak v úplném protipólu leží hluboká zima a vysoké léto. A právě do oné hloubky vnitřního světa v době hluboké zimy máme namířeno. A to je krásné. To je obrovská příležitost. V tom slovu samotném je cítit obsah toho období, že je to do určité míry dar. Hluboká, dlouhá noc, hluboká zima, hluboká moudrost, hluboko ukrytá. Musí tak být, jako v pohádce, aby mohla být hluboce pochopena. Ta hloubka je uvnitř nás. A tak připomínám větu. Vesmír vřasá. Anděl strážný v duši.
co víc potřebujeme. Jenom na to mrknout a dostanete odpovědi. Zdá se to jednoduché, ale taky to tak je. Ne vždycky to člověk tak jednoduše udělá. Ale opravdu nezbývá nic, než to udělá. Tak zkuste aspoň jednou za den pozorovat svoje myšlenky. A dozvíte se víc, než na všech univerzitách světa. Nebo ještě jinak, neskoušejte to. Neskoušejte to, ale udělejte. Úplně plně. Tenhle svatomichaelský týden a následující období, nejenom týden a nejenom tenhle sváteční den, je opravdu silným obdobím s tou energií jakéhosi vnitřního impulzu k přemáhání zla, jakéhosi vnitřního souboje. Ale on může být takhle krásný, jako byl v té kratičké mini pohádce na začátku. Je to vlastně jenom rozhodnutí. Ale žádá si to trochu odvahy a trochu vůle. Já vím, ne vždycky jsou okolnosti života natolik příznivé, aby se člověk s lehkostí a radostí pro tohle dobré rozhodoval. Ale rozhodnutím vůbec nic nepokazíte. Tak se nechte vnitřně zalévat těmihle motivy, dobré vůle. Vědomě. Nechte se hýčkat, jako kdybyste ulehli do náruče téhle energie. Nechte se hýčkat tím vědomým rozhodnutím ke snadnému a jednoduchému probuzení. Probuzení do světla. A všechno se možná jako mávnutím kouzelného proutku začne proměňovat. Archanděl Michael připomíná svobodu. Ta je v tom rozhodování. Vždycky se musí člověk rozhodnout. A vždycky pro každé rozhodnutí, vždycky každému rozhodnutí předchází jeho vlastně svobodná volba. Otázka je, pro co se rozhodne. Jako kdybychom vždycky v životě volili mezi dobrem a zlem. Ale vždycky to nakonec skončí tak, že se člověk musí pro něco rozhodnout. Možná toho v životě nemáme mnoho k dispozici. Mnoho víc než to vlastní svobodné rozhodnutí. A v něm je právě skrytá ta možnost vítězství nad obrazným drakem. Ale taky vězte, že bez dobrých duchovních sil, pomocníků, průvodců a ochránců, to jde stěží. Ale jsou při vás. Tak buďte s nimi i vy vědomí. A když teď mluvím častěji, nebo píšu, zejména na Instagramu, hojnost, láska, moudrost, o hojnosti, tak ani té se nemusíte bát jako nějakého zla. Je v životě důležitá. Proto se jí teď věnuju víc než kdy jindy. A aby se mohla v životě člověka projevovat, hojnost na všech rovinách, ale samozřejmě, že vás určitě hned jako první napadne hojnost materiální nebo finanční. Teď po všech hrůzách, po povodní, lidé jsou v nouzi, ale byli i předtím. A zdá se, že je to horší a horší i
klientů v mé praxi přibývá, kteří se ocitají v nouzi. Tak vás chci povzbudit, že existuje z toho cesta ven. Není potřeba sázet a čekat, že v loterii se vám... Život není loterie, ale něco malého stačí udělat. Ale ty zázraky se dějí tak, že skrz nějaké lidi vám přicházejí možnosti, nabídky, inspirace. Tak buďte pozorní. Vždycky je potřeba něco prostě udělat proto, aby se i hojnost mohla v životě člověka víc a víc manifestovat. A konec konců staré pravidlo, které já jsem nevymyslela, chcete-li něco jiného v životě mít, tak taky musíte něco jiného dělat nebo udělat, než jak jste dělali doposud. A to je možné, to nemusí být extra složité, žádné pálení mostu. Není to troufalé tvrzení, anebo je. Protože i troufalé tvrzení je z určitého pohledu odvaha. Ale může být inspirován láskou a moudrostí. A když mluvím o hojnosti, tak nemohu jinak, než tak, jak mohu, tak, jak umím, tak, jak je mi dovoleno. Taky se ocitám v tomhletom hmotném světě. A vím, že to není snadné, ale taky vím, že to je možné. A v tomhle reálném světě hmoty, v téhle 3D realitě, může mít cesta k hojnosti mnoho podob. No, tak já nabízím pomoc ve formě, která mně připadá přijatelná, se kterou já mám nějakou zkušenost, o které já vím, že je reálná. A každý se může svobodně rozhodnout, jestli přijme nebo ne. V tom je to krásné. Já taky nesu obrovskou odpovědnost za každé slovo, které tady řeknu, za každý čin, notabene, za nabídku nebo službu. Takže vnímejte moje sdělení, moji práci jako inspiraci a svobodně se můžete rozhodnout. Tím se neloučím, ale zvu vás na cestu hojnosti. Na mých stránkách toho najdete dost. S čím můžu pomoci. Hodně toho je zdarma, ale ani já nesmím pracovat zadarmo. To by bylo nadarmo. I vůči mě, i vůči vám, i vůči Bohu. Tak se přidejte. Brány hojnosti jsou otevřené. Mějte se krásně a buďte šťastní.